Ahoj, je 20. června 2022 a toto je 25. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Lepší každý den. Posledně jsem úspěšně aktualizoval všechny stránky, které spravuju na nejnovější verzi redakčního systému a když už jsem se v tom vrtal, zabezpečil jsem je stejně jako své s kvalifikací A+ od Qualysu. Znovu jsem si prošel doporučení od Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost a zjistil jsem, že ještě musím doplnit soubor changelog. Nastudoval jsem si tedy specifikaci, jak by takový soubor měl správně vypadat, a dal ho do pořadníku na doplnění do všech komponent, které musím aktualizovat. Kdysi jsem se totiž rozhodl, že se pokusím veškerý kód před zveřejněním projít a opravit v něm všechny chyby a nedostatky, které v něm najdu. Aby tak mohl posloužit jako taková učebnice, jak to všechno vznikalo, ze zbytečných chybných cest. Prošel jsem takto první balíček, doplnil a opravil vše, co šlo, a konečně po všech těch letech odříkání, práce po víkendech, času získaného zkráceným úvazkem jsem ho i zveřejnil. Je to tak první balíček vydaný pod hlavičkou Interity. Jedná se o značku, pod kterou se chystám postupně zveřejnit komponenty pro budoucí Hyper Automation platformu, kterou bych rád pomáhal lidem a firmám ještě více šetřit čas. Momentálně je obrovské vedro. Jsou měřené rekordní teploty a v garáži je dokonce i 20 stupňů. Po workingu, kde bývám, je naštěstí klimatizace a tak se to dá celkem zvládat. Zajímavostí je, že na místě, kde tam obvykle sedím, je na zdi obraz právě téhle garáže. Teď se chystám pustit do dalších knihoven, které mám v šuplíku již od roku 2018, abych je mohl konečně zveřejnit. Zároveň budu dávat dohromady konfiguraci GitLab CI/CD, aby vše, co je zveřejněno pod hlavičkou Interity, mělo zajištěno jednotnou vysokou kvalitu. Pomalu se začíná rýsovat myšlenka na budoucí pasivní příjem a těším se už teď, až se s vámi o něm budu moc podělit. Do té doby vám přeju, ať se daří a ahoj.